Ve františkánském klášteře je skrytá zahrada. Stav mostů není kritický, ale opravy budou potřebné. Nadační fond chce opravit unikátní křížovou cestu. Turnaj ve florbalu vyhráli chebští Pupíci. Komplex budov a zahrad zvaný Františkán je významnou součástí chebské památkové zóny. Město v posledních letech investovalo do oprav a rekonstrukcí desítky milionů korun. Vznikly františkánské zahrady, nákladné byly opravy krovů a střech jednotlivých budov. Chebští se zavázali každoročně vyčlenit na pokračování oprav 4 miliony korun. V letošním roce by se za tyto prostředky měly opravit fasády, dešťové svody a římsy v rajské zahradě. Zároveň by se měly vyspravit okenní výplně z křížové chodby. Zahrada jako taková by se měla zrekonstruovat a můžu slíbit, že odkryjeme poměrně dobře utajené zákoutí tohoto areálu. Tato dosud skrytá zahrada se nachází na druhé straně křížové chodby. Poměrně rozlehlý obdélníkový pozemek je zarostlý nálety. Hotové by měly zahrady být do zahájení krajinné výstavy v roce 2013. Pravděpodobně u nich bude zaveden režim jako u františkánské zahrady, která je přes den volně přístupná. V nejbližších letech se bude hledat další využití celého komplexu. Je třeba vnímat areály klášterů, jako že to byly centrály řádů, které dříve hospodařily. Ty řády měly dispozici polnosti, hospodářské budovy a podnikaly. To znamená, byla to jakási ředitelství těchto řádů a k těm objektům jako takovým samozřejmě toto zázemí my nemáme. My máme pouze ty budovy toho v uvozovkách ředitelství a musíme vymyslet takovou náplň, která bude efektivní i z hlediska pak dalšího provozu. Mezi návrhy se objevila knihovna. Nyní se zvažuje například umělecká hudební škola s dobovými nástroji. Vše jsou podle místostarosty Lindy jen nápady, které zatím nejsou podloženy například studií proveditelnosti. Odbor správy majetku Sokolovského městského úřadu předložil vedení města zprávu o technickém stavu všech mostů, které se nachází na území Sokolova. Je jich necelá desítka a jsou na řece Ohři a na Lobeském potoce. Musím konstatovat, že drtivá většina těch mostů je v relativně dobrém stavu, ale přesto některé již vyžadují určité zásahy. Takže zastupitelstvo na začátku roku vždy uvolní nějaké peníze na opravu komunikací a v případě Sokolova v letošním roce budeme opravovat lávku, která bude propojovat střed města s přístupem na integrovanou školu přes Lobský potok. V příštím roce by se měl opravovat buď mostek na Ovčárně nebo u brány Borců na Baníku. Pokud by bylo méně peněz, vyřeší se mostek mezi parkovištěm a Baníkem zákazem vjezdu vozidel. Tak je možné, že tento necháme pouze pro pěší, protože do toho areálu se samozřejmě dá jezdit ještě z druhé strany a že ho nebudeme za miliony opravovat, ale pouze tam provedeme nějaké drobné sanace. Přes Ohři má Sokolov takzvanou krejcarovou lávku, jejíž stav je velmi špatný. Tu hodlá město určitě opravit. Čeká ale na to, až se postaví most přes Ohři v souvislosti s budováním západního obchvatu města. K němu totiž bude připojen parovod, který dosud opravě lávky brání. A pak máme poměrně frekventovaný most u bývalého autobusového nádraží přes Ohři. Ten jeho stav samozřejmě není úplně dobrý, ale určitě ještě pár let se vydrží. Ve zprávě není zmíněn žádný most, který by se musel uzavřít. Peníze na drobné opravy každý rok pravidelně přidělujeme, protože ne vždy ten most je nutný dělat v celkové rekonstrukci. Stačí vyspárovat, stačí odstranit starý betony a místama zpevnit. Popřípadě nějaké ty dráty, které tam trčí, tak zasanovat, takže není nutný dělat rekonstrukce za miliony a stačí třeba 10 000 nebo 100 000, aby ten most dalších 10 let mohl fungovat, takže to se dělá každý rok. Větší mosty chce Sokolov opravovat jen v případě získání dotace. Od letošního roku zavedlo město Cheb v několika ulicích nový systém placeného parkování. Po 3 měsících se s ohledem na některé výtky občanů, které zazněly i na veřejném projednávání změn, chystají úpravy. No, ukázalo se to, že samozřejmě člověk není, jak se říká, doma prorokem, a že bude nutno provádět určité drobné změny. Naším cílem nebylo dosáhnout toho, aby ulice byly prázdné. Naším cílem bylo dosáhnout toho, aby v ulicích bylo možné zaparkovat, především pro rezidenty, ale i pro návštěvníky města a pro občany, kteří si chtějí ve městě něco vyřídit.
Po zavedení opatření ve Sládkově, Školní, Jateční a Valštejnově ulici zůstalo hodně volných parkovacích míst. Tak jsme se rozhodli tato parkovací místa dát dočasně k dispozici bezplatně k užívání na parkovací hodiny. V každé z nových lokalit s výjimkou Sládkovy ulice budou vymezena bezplatná místa. Zejména ve Valštejnově ulici, tam proto vidím jasný důvod, protože je tam okresní správa sociálního zabezpečení, kam chodí občané, je tam policie České republiky, blízko je městský úřad, takže tam je rozhodně důvod pro to, aby tam bylo možno zaparkovat i bezplatně. V žádné z lokalit nejsou vyčerpány rezidentní parkovací karty. Navíc ve Valštejnově ulici se uvolní místa, která má nyní vyhrazena policie. Z těchto 12 parkovacích míst jich půjde polovina na bezplatné parkování. Cena rezidentní karty je nyní 1200 korun na rok. Nový systém bude zaváděn postupně v etapách. Město bude pořádat veřejná projednávání s občany, aby zjistilo jejich potřeby a názory. Město Sokolov je od roku 2008 členem Hradní stezky. Tato organizace sdružuje města s významnými historickými objekty v Německu a v Čechách. Za 2 roky oslaví 60 let fungování. Trasa z Mannheimu do Prahy měří 1200 kilometrů a zahrnuje téměř 50 míst. Sokolov se prezentuje svým zámkem. Doposud bylo město členem destinační společnosti, ale od letoška bude přímo členem Burgenstraße a zaplatí poplatek 800 euro. A od příští roku by to mělo být vlastně účtováno podle počtu turistů, kteří navštíví Sokolov, a předpokládáme, že ta částka bude obdobná nebo i mírně vyšší. V každém případě v jakémkoliv spolku, kde jsme a který nás propaguje, tak je to pro nás přínosné, protože budeme rádi, když turisti navštíví Sokolov. Sokolov zatím nemá prohlídkový okruh a zároveň trpí slabší nabídkou ubytovacích kapacit. Proto i poplatek je relativně nízký. Z našeho regionu je ve stezce zapojený Chebský hrad, zámek Kinžvart, zámek Bečov, hrad Loket nebo klášter Teplá. Další podrobnosti o hradní stezce mohou zájemci nalézt na cestovním portálu www.kudiznudy.cz. O obnovu křížové cesty u poutního místa Maria Loreto se snaží městský nadační fond Historický Cheb. Až 50 milionů korun, které by si opravy a stavby vyžádali, ale spolek nemá. Proto se bude projekt realizovat po částech. Loretánská kaple leží u obce Starý Hrozňatov. V současné době její stav ani zdaleka nevypovídá o tom, jak málo chybělo, aby stavba zmizela z povrchu zemského. Díky tomu, že Starý Hrozňatov ležel bezprostředně na hranicích s Bavorskem, tak došlo v 50. a 60. letech k poničení. Bylo to kolikrát i zlomyslné poničení tohoto poutního místa s tím, že vlastně představovalo to nějakou sakrální architekturu. Významný komplex budov ze 17. století se podařilo zachránit díky iniciativě několika chebských patriotů a rodáka Antona Harta, který věnoval finanční prostředky. Myšlenka obnovy poutního místa Maria Loreto se začala realizovat již v 90. letech. Tehdy byl na budovu vydán demoliční výměr. Kromě postupné rekonstrukce hlavních budov došlo k opravě i 5 poblíž stojících kapliček. Maria Loreto jako celek vznikl vlastně po 30-leté válce v 70. letech 17. století. Bylo to vlastně na popud tehdejších jezuitů, nebo stavitele byli jezuiti. Zvláštnost toho je, že v podstatě pro lidi bylo vytvořeno takové jakoby biblické divadlo, kdy vlastně z klasické křížové cesty bylo vlastně vytvořeno 29 zastavení. Křížovou cestu lze projít asi za 2,5 hodiny. Jsou dochovány staré fotografie, které dokumentují důležitost tohoto místa. Jedním z prvních počinů bylo nyní pořízení informační tabule, kde se návštěvník může seznámit s historií místa a jednotlivými zastaveními. Tak tam je nakreslený ta trasa, která není až úplně původní, protože tam stojí například kasárna v cestě, to znamená, oni to trošku jakoby obchází, ale dá se říct, že z větší části je to ta původní cesta. Tohleto první zastavení hned bylo přemístěno vlastně za komunikaci, která vede na Kozly, to z toho důvodu, že vlastně ona začínala v tom podhradě nebo v té části tam, kde dneska je Jesenická přehrada, takže technicky to nejde možno tam už dneska umístit, takže tam došlo k tomu vlastně přesunu.
ale ostatní místa z větší části jsou autentická. Některé složitější stavby, jako například šestiboký Pilátův dům, by se měly z finančních důvodů nahradit symbolickými stavbami. Podobná opravená cesta se nachází na Krumlovsku poblíž Římova. O prvním dubnovém víkendu proběhl v Kinčperku nad Ohří pátý ročník dvoudenního florbalového turnaje o pohár hejtmana Karlovarského kraje. Na něm svedlo boje 5 družstev v dětské kategorii a 12 dospělých týmů. Dovolte mi vás vítat na pátém ročníku florbalového turnaje zde v Kinčperku o pohár hejtmana Karlovarského kraje. Zahájení se osobně zúčastnil hejtman kraje, který shromážděným účastníkům ve své řeči popřál a prozradil, že v hale mnohokrát byl a hrál zde volejbal. Karlovarský kraj každý rok rozděluje zhruba 15 milionů korun na sport, zejména na sport pro mládež. Přispěli jsme i tento turnaj. V sobotu se odehrála kompletně celá kategorie dětí a zápasy základní skupiny dospělých. V odpoledních hodinách po odehrání všech zápasů mládežnické kategorie bylo provedeno vyhodnocení a rozdání pohárů a cen. V dětské kategorii, která byla ohraničena věkem 8 až 15 let, si odvezli třetí místo karlovarští FB Hurikán. Druhou příčku vybojoval tým Reds. Nejlepším týmem byl sokolovský Black Miners. Sobotní část programu obsahovala také zápasy dospělých účastníků. Odpoledne byly předány ceny dospělým družstvům, která se umístila na 9. až 12. místě. Zápasy pokračovaly v neděli a po urputných bojích vyřazovacím systémem třetí příčku obsadil tým Ztraceni. Pomyslné stříbro získalo družstvo MD Level. Pohár hejtmana si odvezli Chebští Pupíci. Dlouholetá spolupráce Kláštereckého zámku a místní základní umělecké školy přináší své ovoce. Svou spolupráci posunuli až za hranice našeho státu a v rámci projektu Společný marketing hradů a zámků v Krušnohoří získali potřebné peníze. Tato dlouhodobá spolupráce se celou dobu odvíjela na tom, že základní umělecká škola pořádala jak koncerty vážné hudby cizích umělců, tak svých žáků. Letos jsme tu spolupráci posunuli už na mezinárodní úroveň o kousíček výš. Za získané peníze postaví pódium jak na zámku v Klášterci, tak na Červeném hrádku v Jirkově, ale i na zámku Augustusburg v Sasku. Budou tam výměnné pobyty žáků, to znamená klášterecký žáci tam budou vystupovat v červnu dvakrát na Saském dní rodiny a na otevření lanové dráhy v Augustusburgu. Jeden koncert obsadí smyčcový soubor a druhý koncert obsadí Petýny a orchestr Chorchestr. Projekt Společný marketing hradů a zámků v Krušnohoří funguje už 3 roky. Začal nenápadně financováním propagačních materiálů přes orientační systémy jak na zámcích, tak ve městech, až po současnou přeshraniční spolupráci kulturních organizací.